Tak já vás vítám u linky 20 tohle podcastu. Natočil jsem vlog, ve kterém jsem vlastně říkal, o čem bude tento podcast. Navolil jsem se tady do křižovatky. Měl jsem ještě problémy se zapnutím toho nahrávání. Tak právě jsem přepnul omezovač na 30, vypnul jsem směrovku a jedu na výběh z kopečka dolů, z Divoké Šárky na Smíchovské nádraží a pak zpátky nahoru. Na Smíchovském nádraží točíme sekce, vypínám rekuperaci, poušky. Tak, teďka by mi Ema měla odhlásit zastávku. Vypka uzamčena, zablokovaná přímo. Stavu u sloupku. Uvolnění dveří jinak. Mám tady vůz 9329, což je facelift Škody 15. Mám aktivní systém EMU, mám automatické odlašování, takže odlašuje přes EMU. Dveře se zavřely, akorát bych chtěl vypadly čočky na volno. Dávám omezovač na 15 a opět řadič do nuly. Tak, poslední kolo za vyhybkou. Vyklopením řadiče jsem vypnul omezovač. Výkon na nějakých 75%, 80%. Tak právě 60, řadič do nuly, je to skopečka, sekce. A nebo brzdíme pomalu. Těch 70% výkonu a ubírá 50. Nádraží Veleslav. Tak a zastavuju u sloupku. Uvolním. Mám zapnutý automat dveří tedy. Nebudu říkat, že vypínám rekuperaci, jenom řeknu sekce. A uslyšíte zvuk toho tlačítka. Takovejhle. Tak, vykoupením řadiče jsem odbrzdil. A rozjezd 50% tahu. No to je skopečka tady, takže není potřeba nějak víc. Už tam je 50. Tak, 60 dávám do nuly. V těch místech začíná právě teď ten travněný pás a řadič dávám do první z toho stupně, čímž aktivuju tempomat, takže až se tam začne ta trať teďka zvedat, tak mi bude udržovat 60. Tady je sekce, takže dám řadič do nuly. Rekuperaci nevypínám, protože jedu do kopce, takže nerekuperuju. Ale mám to furt nule, 54 a teďka přibržuju, protože už jsem u křižovatky a tam začíná 50 a tady zastávka, 40, 30, jinak brzdím na nějaký 50% tahu, už na 30. A další vlakové spoje, příští zastávka, Červený vrch. No a teďka jsem asi o 30 cm zastavil jinde, než jsem chtěl. Tak uvolnění dveří máme a dávám omezovač na 50. Ještě dobíhá paní, takže podržíme dveře. Tak. Dveře se zavřou a vyklopením řadiče odbržuju. Nějaký druhý stupeň jízdy. Rozjezd na nějakých 30-40% tahu. Jedu 30 a dávám do nuly. Je to tady skopečka, dole jsou ty vyhybky do té smyčky, takže už brzdím zhruba na úrovni toho těch kontejnerů na textil na 50%. Přiším se k vyhybkám. První čečky na volno, vyhybka zamčena zablokována, omezovač na 15. Přímo čečky na volno také. Třetí. Tak, poslední kolo za vyhybkou. Vypínám omezovač řadičem.
A jenom tak lehce jsem se rozjel. A teďka se lehce přibližuju na 30%, brzdím. A u sloupku uvolnění dveří dávám mrzač na 50. Automat už zavírá dveře, teďka to dovřu já. Druhý stupeň jízdy, třetí stupeň jízdy, rozjezd na nějakých 50% tahů. Tady je sekce, takže vůbec nemá smysl se rozjíždět víc. Do nuly přidám zpátky na 50%. O, 60, dobře. Řečky na volno. KF-ko vedle mě po pravé straně. Dávám do prvního stupně, což je tempomat opět. Tak. Brzdím na úrovni vchodu 83 a brzdím na nějakých 30%. Sídliště Červený vrch. Příští zastávka Bořislavka. Stavu sloupku, uvolnění dveří. Zavírám dveře. Tak, třetí stupeň jízdy, něco takového, protože tam nejsou ty stupně cítit. Ale je to rozjezd na nějakých 50% zase, no 40. 40 je na Bčku, Cčku a 30 je na Ačku, Bčku. Sekce. A hnedka za sekcí je K plus E značka. Tak brzda na nějakých 40%. Maličko povoluju na 30, teďka teda. Maličko přitahuju. Je to vždycky jak mezi těma 30-50% má. Tak, hezky u sloupku. Uvolnění dveří. Jo, to cvaknutí, to zaparkováno, tak je až ve chvíli, kdy ta tramvaj má mechanickou brzdu, jo, že svítí mechanická brzda. Tak, opět odbrzdím a teprve po odbrzdění zadávám jízdu. Jo, pokud to je ze svahu, tak nejdřív odbrzdím a pak teprve dám jízdu. Jo, opět jízda nějakých 30-40%, jo. Do nuly, z kopečka, omezovač stále na 50. Tady teďka stavíte nový Lidl a ty nový kanceláře, designový, moc pěkný, zelený. A na rohu té třetí budovy, ty nejspodnější, začínám brzdit na 50%. A maličko povoluju, jo? Z těch 50 to povoluju třeba na 30. A až v půlce té zastávky to přitáhnu zpátky třeba na 50. Jo, tam je to potom pocitově, ale nikdy ne do plný brzdy nebo tak, jo? Jako opravdu jenom kolem půlky té brzdy. A u sloupku, uvolnění. Zavření dveří, čočky na volno, vyklopím řadič a pak přidám jízdu. Jen tak lehce, je to furt z kopce dolů. Do nuly, čočky na volno, sekce. Tady nějaká autobusová zastávka, tak kousek přední začíná brzdit. Hadovka, zastávka autobusu. Teďka začíná tramvajová. Hadovka, příští zastávka Táborová. No, zase kolem těch 50-70% brzdy. Je to z kopečka, tak je potřeba trochu víc. Uvolnění, čočky jsou na stůl, ale už blká výzvobí, takže už je na volno. Zavírám dveře. Čočky na volno, odbržuju. Dávám jízdu. Já mám zapnout zvuky toho vozu, protože teď mám já mám stlumený. Takže to teďka bude slyšet víc. Jsou to melodie. Slyšíte takový gong. To je ve chvíli, kdy zmáčknete tlačítko dveří, tak je to takový gong. A mě se dveře rozsvítějí na žluto. Až ho někdo zmáčkne, tak vám to řeknu.
jinak. Mám omezovač na 50, stále výběh, jedu z kopečka dolů, takže jedu 50, tramvaj sama brzí. Blížím se k sekci. Čočky na volno. Brzdí před křižovatkou, už to už mám 40 v křižovatce a na začátku té zastávky 30. Háporova, příští zastávka, Dejvická. Někdo zmáčkne ty dveře? To bylo ono, to je ten gong. Když zmáčknete tlačítko dveří, tak první tyhle z ty dveře, co zmáčknete, udělají tamhle ten zvuk. Jo, pak ty ostatní dveře už ten zvuk nedělají. Jo, vždycky ty první. Tak, zabírám dveře řadičem. Přehraje se melodie. A čočky na stůj, takže akorát. Tohle je melodie, která vlastně potvrzuje, že jsou zavřený všechny dveře. Jo, přehraje to samý je zvuk, i když zavřu dveře kabiny. Jo. Když zavřu dveře kabiny, tak to přehraje taky. Jo, je to prostě akustický signál o tom, že mám všechny dveře zavřené. Čekám na čočky. Tady je malej svah, takže nebudu odbržovat řadičem, tam dám rovnou jízdu. Ale dám jízdu vždycky do prvního stupně, až ve chvíli, kdy mi zhasne mechanická brzda, tak přidávám teprve víc na těch 50% tam. Zpoždění méně než 60 vteřin. Údajně na Dejvický jsem měl být 04, 05 a já teprve jsem u hotelu. Diplomat. Čičky na volno, u toho takového přechodu. Zastávka teď. Dejvická, přesto na metr. A brzy zase nějakých 30-40%. Vítězné náměstí. Zastavu sloupku a uvolnění dveří. Když už těch lidí je trošku víc, tak tady už je to takový, že už je to 50 na 50, kdy dávám otevření všech dveří a kdy jenom uvolnění. Ale tam, kde je víc lidí, tak otevírám automaticky všechno. Vyklopení řadiče odbržu a přidávám jízdu. Tady ten svak maličký je. No, zase jízda 50% tahu. Sekce dávám do nuly jako sekce. Jedu 40 a začínám brzdit, protože přede mnou je vyhybka. Je doprava. A kontakt je právě teď. Tak uzamčená, zablokována vpravo. Omezovač na 15. Tady dávám přednost autům jedoucím po objezdu. Mám je pouští. Děkuju. No a směrovka vpravo, protože veprostřed toho kruháku je křižovatka. Pro nás pro tramvaje. Na to je platí přednost vprava. Tak a teďka vyjíždím zpátky k tomu kruháku z té strany. A pán ve stříbrné fobii mě pouští. Poděkuju. Vypínám směrovku zhruba na úrovni toho přechodu přes ten tramvajový pruh a současně s tím vyklopením řadiče vypínám omezovač. Vítězné náměstí, přesto na metr, příští zastávka, Hradčanská. A uvolnění otevírám. Jo, tím jak jsem vypnul ten omezovač, tak jsem i lehce přidal. Tak úkonu je to, že to asi nestíhám ani říkat. Tak, zastávce si aktivuju omezovač na 50. A vírám dveře řadiče. Tak a zase rozjezd a přidávám. A tady přidávám na nějakých 80% výkonů. Pohlídám si auto odbočující doleva do Kavkovy. Pohlídám si křižovat tady na generála Píky, kde auto přejížilo, takže jsem na něj zazvonil. Protože mě neviděl, protože proti mě jela tramvaj. Sekce,
řadič do nuly, je už 48. A zrovna v této chvíli už mám řadič do nuly, protože jsem navolený do křižovatky, už mi svítí navolení na Prašném mostě a pomalu zpomaluju. A vychází to tak, že od té sekce právě mi padá do volna, jedu 20 a přesně v jazykách vyhybky dávám omezovač na 15 a jedu 14, jo. Takže to akorát vychází od té sekce, dám do výběhu, když jedete 50 v té sekci, tak dám do výběhu a ono vám to do toho kopce zpomalí. Na těch 15. Tak. Píná směrovku a tady jak je ta velká cedule, ten označník, že jo, na tunel a tak pro auta, tak tu chvíli já vypínám omezovač, dávám ho na 50 a současně s tím dávám směrovku, vypínám směrovku. Dám do jízdy, rozjedu na 50, dám zase do nuly řadič na výběh. Sekce. Národní archiv. Vidím se Gračanský, ty čočky jsou špatně vidět takhle přes den. Už bliká výzvový a začínám brzdit na 50% výkonu, protože přede mnou stanicuje 25. Tam je blokuje výjimku přímo. Se rozjíždí, takže já teďka zpomalím jenom na 3 km hodině. Nechám to jenom tak šourát. A budu doufat, že se odšourá z té vyhybky, že ji odblokuje. Teďka by měl odblokovat. Odblokováno, tak a já zablokuju. Teď vpravo, tak přehozená. Zastavu u sloupku a uvolnění dveří. A otevírám všechny dveře. Já když zmáčknu uvolnění a pak otevření všech dveří, tak se stane to, že se teda nejdřív otevřou předvolené dveře, ale pak se otevřou všechny ostatní a běží automat dveří. A zavírám já. Dávám omezovač na 15. Kdybych otevřel jenom zeleným tlačítkem všechny dveře, čočky na volno, takže dávám rychle do jízdy, až mi utečou. Kdybych dal jenom otevření dveří, tak by mi neběžel automat, ty dveře by zůstaly otevřený, nezavíraly by se. Tak, u druhého sloupu, zhruba na úrovni vchodu do Teska, já vyklopením řadiče vypínám omezovač a pomalu na nějakých 40% výkonu se rozjedu na 30. A před křižovatkou čočky mám doprava, začínám brzdit na 30% a zpomalím na 15. Nemusím jen 15, teďka tam mám nějaké 16, tam není omezená rychlost do toho oblouku, tak jako přes tu srdcovku, jo, dám řadič do jedničky, do prvního stupně na tempomat. Já bych úplně v pohodě mohl jít 30, ale to je ten oblouk moc prudký. Ale do srdcovky taky nemáme omezenou rychlost podle D-půlky, ale platí takový pravidlo, že se tam jezdí do 30. Tak. Vzal ruchu rozjel na nějakých 37 a dám do výběhu. A zastávka a před tou je sekce a brzdí. Chodkovy sady. Příští zastávka Malostranská. A je tam i trolový kontakt na elektrické ovládanou vyhybku, kde já brzdím s vypnutou rekuperací, aby nedošlo k přehození té výhybky, protože je stále přímo. Nikdo k hradu odbočovat nechce. Tak, klopením řadiče zavínám dveře, dávám zvač na 15, první stupeň odbržení a přidávám. Rozjedu se na 15 na omezovač, do výhybky a do křížení. Křížení je zvedlejší, mám řadič do nuly, jak už trošku přibržuju. Tady křížení je zvedlejší, takže musím dát přednost, což občas auta neví, teďka zrovna pán zazmatkoval, pak se rozjel a zamával mi, jako že se omlouvá. Tady pán zprava je na hlavní a vůbec to netuší, takže dvě auta zvedlejší mu nedali přednost. On než se rozkoukal, a já jsem se chtěl rozjet a už zase dalo jiný auto a absolutně nepochopil, co dělá. Si počkáme a Mercedes mě pouští. Je jako jistější si vždycky počkat na to, že o vás nedotečný ví.
hlavně, že ví on, co dělá, jo? Takový to zazmatkování, že on zastaví, když je na hlavní a kouká se, protože vlastně neví proč a poslední kola, to vypíná omezovač na 15 a dávám na 30. Takový to koukání, jo, kdy už z toho pohledu vidíte, že on vůbec netuší, že je na hlavní a že má on přednost a dává přednost mě, jo, tak to vůbec nemůžu brát v úvahu, protože v tu chvíli za ním nikdo začne přelížet a viděl jsem to několikrát. Jo, že ten člověk za ním to prostě nezvládne a začíná ho předjíždět. A teďka tady značka zatáčka vlevo a v tu chvíli začíná pomalu brzdit nějaký 40% výkonu a pod tím R-kem, co si potom někdy řekneme, má omezovač už na 15. A jo, a tam už potom jakoby dobrzdím. Jo, viděl jsem to několikrát, že potom začne předjíždět, jo, a bylo by to moje, protože já jsem jel zvedlejší. On předjížděl křižovatce, což je zakázaný není. Takže je vždycky lepší opravdu vědět o tom, že je to všechno pod kontrolou, než tam s tou tramvají najedu z tý vedlejší. Tak, tady je kanál a v tom kanále já vypínám omezováč. Je sekce a pak tam dávám 30 na ten omezováč. Mohl bych rovnou z tý 15 zmáčknout 30, ale mám to nějak v ruce naučený, nejdřív řadičem vypnout omezovač a pak dát tu 30. Jo, a teď 30 jedu do toho oblouku, tady kdysi byla omezenka na 30, ale ono se tady více 30 už není komfortní jet. Přechod a tady je háčko doprava nemocnice a v tu chvíli já mačkám omezovač na 15. A nechám tu tramvaj, výjimka přímo zamčeno zablokováno, a nechám tu tramvaj, aby na té omezovač sama zpomalila a opravdu to vychází od toho háčka z té 30, když dám ten omezovač, tak ta tramvaj sama na ten omezovač zpomalí na nějaký malý brzdný výkon, není to nic velkýho. Jo, opravdu brzí velice příjemně a přesně do výjimky dobrživé na 15. Maloskácká, 600 na metr. Takže já mám řadič v nulech. Malostranské náměstí. No, protože jsem zase... Že tam je druhá vyhybka, ta je sjezdová, ale není z přímýho směru, to je takový chyták. Ona je z odbočního směru, ono to se to nezdá. Ono si myslíte, že jedu volným dveře a dám omezovač na 10, než na to zapomenu, tady mám omezení rychlosti. Vyhybka je doprava uzamčená, zablokovaná. A ono to vypadá, že jedete ze zhora, že jedete z přímýho směru, ale ta vyhybka je dělaná jinak a vychází to tak, že z přímýho směru je od úřadu vlády. Klopením zavírám dveře a mám čočky doprava, odbrzdím a přidám a ono mi to silně pojede jenom 10, směrovka. Čočky vydržely. Kolegínka z kurzu, taková pěkná, milá slečna, ze zadé vlásky. Tak, vypínám směrovku a tady u těch dveří, jak je archeologický ústav, tak zhruba tam vypínám i omezovač. A jedu těch 30 do toho oblouku, co tady vede do Valštinské zahrady. Tady je zákaz vstupu chodcům po té pravé straně toho chodníku a samozřejmě stále tady chodci chodí. Toho oblouku jedu teď 25, nebyla sekce, takže jsem dal do nuly. A jedu tady těch 30, ono to více má smysl. A tady za tím obloukem dalším jsou čočky, ty jsou na stůj a skočily krásně do jízdy na volno. Dávám omezovač na 15, takže tu máme 15. Kvůli tomu oblouku, tam je R-ko, to si potom povíme ve videu o návěsidle. A vychází to akorát k tomu druhému, blokovi předposlednímu oblouku, tam dávám omezovač na 50 a přidávám na nějakých 40% výkonu. Směrovka doleva, čočky doleva jsou, na rohu toho baráku dávám do nuly 30 a dávám do nuly řadič se směrovkou a směrovku vypínám. Jedu 20 a zpomalím na 40% vrtního výkonu za toho uslouku a uvolněním dveře. Tak se
to hezky namačkají. Ať se na to zvykají, že už se to zase mačká. Tak. Paní. A zavíráme. Do jízdy a přidávám. Jenom pro informaci, je Malostranské náměstí, já odjíždím 17.18 a podle jo, je 15. Když tady 15 nemusím, tak ty oblouky jsou tak nějak na 15, i EMA drží 15. A 17.17 měl bych už na újezdě, jo, takže mám nějaký 3 minutky necelý zpoždění. To tak vidím, tady není inframaják, takže nevím. Jo, a pomalu přidáváme. Kam mám výběh, jde mi to 30, přede mnou jsou auta. A nemá smysl se víc rozjíždět, protože už zase brzdím. Jo, a sekce na stávce. Se na nějakých 50% výkonu dobrzím a uvolnění dveří. A dveře zavírám a tamhle nám padly čočky na volno, takže já se... A auto mi odjelo. Takže já se tady konečně můžu na 80% výkonu rozjet. Konec skočily čočky na stůj, ale to už jsem byl na úrovni čoček. A já se ho můžu krásně rozjet na 50 tady po malé straně. A pojedu 50 až k újezdu za lanovku. Tak, tady je odbočka. Bulanové dráhy a začínám brzdit. Brzdím z té 50, abych to dobrzdil. Na těch 50% výkonu brzdím. Říční je 30. Tady jsou schody po pravé straně, už je 18. A zpomaluju u sloupku, krásně stojím, uvolním dveře, otevřu všechny ostatní. Tady je víc lidí. Tak, měl jsem tu být 17.17 a je 17.20, jsem ty 3 minutky trefil, paní ještě dobíhá poslední dveře, tak zavírám dveře. První stupeň odbrzdím a přidávám 15, tam omezovač mám, jsem asi nezmínil, to je taky automatický. Vyjevka přímo uzamčeno, zablokováno, ale já mám čočky na stůj, takže zastavuju a čekáme. Čočky jsou doleva, chceme jít rovně. Takže si počkáme. Výzvové už bliká, tady bliká pětkrát, skočí na volno, takže rozjíždím a jedu. Na hodně křižovatkách bliká 3x, tady bliká 5x. Člověk na to nesmí zapomenout, jo? Je zvyklý, že to blikne 3x a je volno, a tady ještě ne. Tak, jsem za vyhybkou, dávám omezovač na 50. Ale tady je sjezdovka z přímého směru k 30, tak si tu 30 pohlídám. A ono, jak se rozjíždíte, na těch 40% výkonu, tak vám to akorát vychází na těch 30 z té vyhybky. Tak. Tady je oblouk. Nedáváme směrovku, protože tady je upravená hlavní silnice a není přímo. Tak, čočky na volno. Jedu 30 v tom oblouku a začínám brzdit. Příští zastávka Arbesovo náměstí. Tak, uvolnění dveří. Jedny dveře se otevřely. A zavřeme. Tak. A tady se zase můžeme rozjet. Takže 80% tahu. A parkuje auto, takže brzdíme, protože mi zůstal stát v profilu. Zmizel. Jo, a i tak jsem brzdil na nějakých 60%. Tak, jsme se moc nerozjeli. Tak, zase lehce přibližujeme se kolem těch 40% a ke sloupku. Uvolním dveře.
pán prohlížel moje denní svícení s takovým úsměvem. Než já zavřu. Změna trasy. První stupeň a dál rozjezd. Zkrácena do zastávky Smíchovské nádraží. Přichází pán, neviděl. Tak jedu 30, počkáme si čočky a zatím nic, takže začínám brzdit. Tady bychom měli mít preferenci, ale nejde na nic políhat, takže čočky na stůl zůstaly. Takže zase nějaké 60% a už máme na volno. Takže na 60% jsem brzdil, takže se na těch 60% rozjedu. Ale jenom na 40, protože už zase budu brzdit, tady začíná pěší zóna za sekcí. Takže už brzdím na 50% sekce a 20 na pěší zóně. Hybka je vpravo, ale tady se dává přednost zprava. Kou zamčeno, zablokováno přímo. Tam je 16. Ty je dávám přednost já. Za ní už nic nejede. A tady zleva mi přijíždí 16. také. Ta přednost zprava tady je vlastně hlavní. Kecám. Já jsem na vedlejší. Vítka už zastavila u sloupku, takže mi to tam drží a já jen dám omezovač na 15. Tak a tady je omezovač na 20. Byl pohotovosti jen tak lehce na nějakých 20%. Na zastavu u sloupku, uvolnění, no a mám necelý 3 minuty zpoždění, 2,5 minuty jsem měl na příjezdu. Změna trasy. Uvidíme, jak rychle se stačí odbavit. Linka je zkrácena do zastávky Smíchovské nádraží. Trvá jim to. Ještě tam dobíhají zádu. Ještě dobíhají. Většina dveří je zavřených, tak zavírám já poslední dvě dveře. A rozjíždím. Tak, jedu 20. A na úrovni toho výtahu do metra Anděl, jak je hlavní silnice, tak dávám 30, protože už jsem mimo pěší zónu. A tady je 30, jo, omezená zóna. Sekce, že dávám do nuly, do 29 a čočkám na stůj, dobržu. No a zpoždění mám méně než 180 vteřin, takže jsem to stihnul do 3 minut. Tak stojíme. Tady výzvové návěstidlo, tady je výzva nebliká. Je tam sice připravená ta výzva, ale nesvítí a nebliká, je zasnutá a rovno skočí na volno, takže se rozjedu. Spinká na chodníku za pěkným výhrazem. Vyhybka je vpravo a my chceme jít přímo, takže rádio mi to přehodí. Ano, přímo určeno zablokováno, dávám omezovač na 15 a jedu. Křižovatce začíná svak dolů, takže dávám řadič do nuly. Teď 15 už tam nechávám, protože tady je zastávka, tak už nemá smysl se víc rozjíždět. A brzdím ke sloupku. Uvolnění dveří a omezovač na 50. Dobře, dveře já, některý už začíná zavírat automat.
první stupeň odbrzdím a předávám a přebíží mi auto zleva. No, další inteligent. Jedu 50, řadíš do nuly. Mám tady sekci před mostem. Za mostem a brzy do zastávky. Už tam mám 30 jenom. Zastávka Smíchovské nádraží. Zastavu u sloupku, uvolním dveře, jsou tam jenom jedny navolený. Akorát se otevřely čtvery. Tak, navírám. Na posledním z článku jde sedět. V tom prostředním a prvním je jenom málo volného místa k sezení. Tam jsou asi možná dvě, tři židličky. Ale v posledním článku tam je i dvojčička, dvě dvojice prázdní. Tak, výpka je vpravo, přímo se ani jet nemůže, tam je to zavřený. Takže uzamčeno, zablokováno. Výzvové přímo, čočky napřímo, takže já stojím. Dám si omezovač na 10, protože hnedka za tím je desítka. A už máme čočky vpravo. A už se rozjíždím jenom na těch 10. Nemá smysl se rozjíždět na 50, na 15, abych hnedka v zápětí v té křižovatce brzdil zase na 10. Jo, to už tam radši těch 10 nechám rovnou. Ta druhá výjibka taky přímo zamčená, zablokována. Na konci toho betonu vypínám směrovku, protože už jsem mimo křižovatku. A tady si odhlásím já, tady to Emma odhlásit neumí. Smíchovské nádraží, přestup na metro, příští zastávka Plzeňka, linka. A zastavuju až u toho druhého označníku. Že nemá smysl vystupovat u toho prvního, abych já popojel se. Otevřu všechny dveře. Odjezd tady mám. 17.29 je 17.30 a 30 vteřin. Takže tady budeme mít zase spojeníčko nějaké. Tak. Takže to budou všichni. Tady poslední. Pozdílci, takže zavírám dveře. První stupeň odbrzdím a přidávám. Paní dobíhá, už má smůlu. Jsem se rozjel. Tak, tady ta vyhybka vlevo by měla být zamčená, zablokovaná. Už se stalo. Směrovka doleva. Dávám přednost. Tady nic nejede. Zleva třeba autobusy. A tady mi končí ta desítka, takže můžu dát 15. Čočky na stůj. Řadíš do nuly a už bliká výzvové, takže můžu dát do jízdy 15. Čočky na volno, uzamčeno, zablokováno přímo. A úrovni toho ostrůvku mám i poslední kola za vyhybkou, takže mám 50 omezovač. Zde zase na 20 a už zase brzdíme k zastávkovému označníku. Tak, otevřu všechny dveře a máš uvolnění, takže otevřel jsem všechny dveře a počkám na automat, protože tady bylo hodně lidí. A zavírám já. A první stupeň odbrženo přidávám a tady se můžu rozjet zase na těch 50 krásných, takže 80% tahu. A už je tam 50, dávám do nuly sekce. První most. Most. Sekce.
jedu krásně, výběh, jede mi to 47. Tak, na úrovni železářství brzdíme pomalu. Na Knížec, přesto na metro, příští zastávka. Mírka uzavčena, zablokována. Přímo. A brzdíme. Uvolnění dveří. A omezovač dám na 15. První stupeň odbrzdím, přidávám 50% tahu, jedu 15 a dávám tam omezovač na 30, protože tady je sjezdovka, ale brzdíme, protože máme čočky na stůj. Jo, tady je sjezdovka, takže z přímého směru, takže je tam omezení na 30 a hnedka za tou křižovatkou začíná 30ková zóna, takže ta 30ka tady mi zůstává i přes tu křižovatku. Nemá smysl se rozjíždět víc. Na těch 20 metrů to vážně nemá smysl. Tady je blbý, že není to výzvový, takže z ničeho nic tady skočí čočky na volno, bez přípravy. Výzvový návěsidlo asi plní takovou funkci oranžový na semaforu. Máme volno, odbrzdím, přidám na 50% tahu. Pak jedu 30 a akorát začíná 30ková zóna. Dávám do nuly. Sekce. A na úrovni křižovatky brzdím pomaličku na nějakých 20% tahu. Dobrzdím na 20, dám omezovač na 20. Přímo a vpravo a už je přímo zamčeno, zablokováno. Uvolnění a máme zavřeno 15. Bude své 33, 36 právě teď. To přes 3 minuty. Tak jsem zvedlejší, takže opatrně najedu do křižovatky a ono totiž vpravo není vidět. Takže jenom tak 5 km v hodině a jedeme. To je právě ta Lidická ulice a tam vážně nic nevidíte. Borovská, nevím. Tak, omezovač na 20. Ale je to Lidická. Tak, tady je zóna 30 mimo tram. Akorát já jdu z pěší zóny, takže dávám všem přednost a nic nejde. Sekce, takže do nuly. A hnedka za sekcí dám omezovač na 50 a 80% tahu. Čočky čekají na volno. Krásně 50 a za komerčkou začínám brzdit. U Penny mám 30. Arbesovo náměstí, příští zastávka, Švandovo divadlo. A uvolnění. Zavírám. První stupeň a rozjezd dál.
50 a brzdíme nějakých 40% a povoluju. Příští zastávka Újezd. No, otevřu všechny dveře, protože tam vzadu dobíhá paní, tak aby nemusela mačkat tlačítko. Tak, zavírám. Čičky na volno. Takže rozjezd. Tak, tady zase ten oblouček. Takže těch 35 stačí, já dávám směrovku doleva. Brzdím i se sekcí, takže rekuperaci. Újezd, příští zastávka, Helichova. Zky na 50% a u sloupku uvolnění dveří. Odjezd je 37, je 39. Když stihnou odstanicovat, tak to bude mít nějak 180 vteřin. Vypadá, že bude. Tak, rozjezd. Tak, nuly, vyhybce, přímo uzavčeno, zablokováno. Brzdíme čočky na stůj. A stojíme. Nějak mi nepíplo čidlo. Z nějakého důvodu nepíplo. Omezovač na 15 a čečky už budou na volno za chvilku. Tak, už jo, klikalo výzvové. Tak, poslední kolo zakřížení. Omezovač na 50, ale přede mnou jede cyklista, takže pojedeme jenom 30, tak aby tam šel pejsek chodníku, ale naštěstí se leknul zvonku. Tak cyklista tu šlape 25, no. Takže jedeme za cyklistou. Brzdíme na Helichovu. Zpomně ten cyklista nikam zmizí, doufám. Helichova, příští zastávka, Malostranské náměstí. To je všechny dveře, tady je nějak víc lidí. Vírám. A zrovna spadne čočky na stůj zase. To tady ještě odstojíme. Čečky volno. Cyklista zmizel. Takže se tady můžu rozjet, ale dáme šlapou další dva, takže se rozjedu jenom na 40, protože je stejně dožehnul se. Se tam hodně kuť vzali. Sekce, jedu na výběh, takže nebrzdím. No a brzdíme teďka za cyklistama. Ty šlapou ještě pomalejc. Krása, takže jedeme 15, 10. No, zmizeli na chodník, takže fajn. Tak. Tady je prudký oblouk, tam je do 15 km hodině, takže omezovač a jedeme 15. Malostranské náměstí, příští zastávka Malostranská. Všechny dveře. Tak jsme navolení doprava do splítky. Zavřeme všechny dveře hezky už.
že tamhle dobíhají a protože čekáme na tramvaj, tak, tak jim ještě otevřít můžeme. Že ze Splítky něco určitě pojede, protože jinak už bychom měli na volno. Tak, máme na volno a ze Splítky vyjíždí 22. Tak směrovka vpravo. Vypneme. A teď 15 tady už sice není, ale teď 15 tady nechám, protože hnedka za Splítkou zase 15 je. Takže vůbec nemá smysl se rozjíždět. No a směrovku vpravo zase. Takže budeme křížit. Budeme se zase přibližovat do směru, kde je auta. Takže musíme dát znamení. Tak, vypnu omezovač, vypnu směrovku. A přidám na 30. U ministerstva financí jedeme hezky 30, více má smysl. Sekce, ale nebudeme rekuperovat, takže dobrý. Protože tady za tím obloukem se zase brzdí, v tom oblouku zase zpomaluje na těch 20 do toho oblouku té zahrady. Ono to tady je ze svahu, ono se to nezdá, ale ta tramvaj se tady rozjíždí docela sama a docela ochotně. Takže už zase nejedu 20, ale už jedu 25 a brzdím, protože tady mám vyhybku doleva. Uzamčená, zablokovaná a 10. Směrovka a jedeme, čočky vydržely. Zhruba tak ve čtvrtce a dám 15, zhruba tak ve čtvrtce té zastávky končí ta 10. Tak a u sloupku dobrzdíme. 15 tam mám, vyhybka uzemčená, zablokovaná přímo, uvolnění dveří. Navíráme, aby to šlo rychle. První stupeň a přidáváme. A jedeme stále 15. Česká geologická služba. A tam je odvodňovací kanálek a na úrovni toho odvodňovacího kanálku já dávám 30. A zase víc nemá smysl, protože tady je ten oblouk doleva a tam máme omezení rychlosti na 30. Tak a teďka jsem za tou 30, a tu 30 tam nechávám, protože jsem pár metrů od sekce, takže do nuly. A už to nechávám v nule. A tady je to R-ko, ta kartička, ta návěs, tak dávám 15 a dávám zase první stupeň jízdy jako tempomat. A budeme to držet těch 15. No a zase k odvodňovacímu žlábku tak 15 pojedu, protože se mi srovná celý vůz. A tam dám 50 a přidám na nějakých 60-70% vztahu. A rozjedu se na 40 a ve chvíli tam mluví 40, tak dám výběh. Protože tu chvíli mi to bude zpomalovat do toho oblouku a v tom oblouku budu držet zase 30 na tempomat jenom, jo. Nezapínám omezovač. A už jenom tempomat. A teď 30 tam nechám až k vyhybce
až k tomu mostu. Tak, teďka tady udělám do nuly, zpomalovat. Tak, vyhybka doleva, tak už je přímo. Omezovat na 15 a přidáme 15. No a jsme na stávce. Chodkovy sady. Příští zastávka Hradčanská. A uvolníme. Omezovat dám na 30. Protože tady je sjezdovka z přímého směru. Zapřu dveře. První stupeň a opět rozjíždíme víc. 50% tahu. Tady jsem úplně v pohodě, auto a tramvaj vejdou vedle sebe. Sekce, takže dám do nuly řadič. A dám tam 50, ale tady je kolona aut a některá auta nestojí u chodníku, takže už se to srovnalo, je to dobrý, nemusel jsem brzdit. Ale víc jak tak 30 jsem se ani nerozjel. Čočky doleva čekají, vyhybka je uzamčená doleva, už je zablokovaná. Dávám 15 na směrovku. První stupeň jízdy jako tempomat. Tady 15. Už jsem za vyhybkou, takže vypínám omezováč a rozjíždím se. Ale jenom na 35, protože tady máme nájezd 35 km čelem vlaku. Čočky na volno a na úrovni čoček pomalu brzdím. Z těch 35 na té 40% vztahu, teda brzdy. A další vlakové spoje. Krásný sloup, uvolnění. Čočky na stůj, chodci mají ještě zelenou. Uvidíme, jak se to stihne. Tak, my máme odbavenou, zavírám dveře. Chodci mají červenou a výzvové už bliká. Návod vezuje na 50 a čočky na volno, rozjíždím se. Zpoždění méně než 4 minuty. Jo, je 17.51, měl jsem být 52 na Davidské. Tak, rychlostní výhybka R01. Tady je sekce, dávám do nuly. Vyhybka už je vpravo uzamčená, zablokovaná, dovolí mi 40, takže já nechávám zpomalit na 40 tramvaj. Tak, 38, dávám první stupeň jízdy, čiž mi to zrychlí na 39. A v srdcovce dávám do nuly. A zrovna mi čočky nevídou, takže brzy. Vychází to tak, že když tam v tom místě té srdcovky dám do nuly, tak když mi padnou čočky na volno doleva, tak na nic nemusím sahat a sjížím až dolů s řadičem nule. Tak přímo bliká výzvové a to my nepotřebujeme. A už bliká vlevo. Takže se rozjíždíme. 50% tahu. Tady je 30 sjezdovka, ale to akorát vychází. Jsme tam projeli 28 krásně. Sjížíme dolů. Přes most. Tady je sekce. Ještě mi tramvaj nebrzdí, takže nemusím řešit. Stojíme auto v kolejích, takže musíme brzdit. Je tam akorát s Audinou najel. 70% už stačilo, stihlo odjet teďka, takže už projíždíme. Přechod prozvoníme, protože mě nevidějí. Nikdo nešel naštěstí. Tak, brzdí.
jezdíme hezky pomalu na 40-30% tahu. Vypka je přímo. Přestup na metu. Příští zastávka Dejvická. A už je vlevo uzamčená, zablokovaná. A u sloupku dobrzdíme. Uvolnění. Omezovač na 15. Dáváme přednost autům na kruhálku, nic nejede, takže jedem dobrý. Tak, směrovka vlevo, protože na kruhálku je ta křižovatka, jak jsem zmiňoval. Výběh. A opět brzdíme, dáváme přednost autům. Volkswagen pouští, poděkujeme, tak a 50 omezováč, vypínáme směrovku a 90%, 80% tahu, tam máme 50, výběh, sekce, pro jistotu a brzdíme. Všechny dveře, tady víc lidí. Trochu strapiju mezi tím. Navíráme čočky na volno. Tak. 70% tahu a jedem. Tam krásných 45-50. Mercedes stojí se směrovkou kola rovně. Brzdíme čočky na volno. Halkurova, příští zastávka Hadovka. Tak, tady otevřu všechny dveře, protože chci, aby byla odbavená rychle. Takže když to bude rychlý, tak stihneme i škečačky na volno projet. A to nestíháme. Vše na spůj. Pár vteřinek, no. Takže postojíme. Volno. Až se rozjíždíme, my tu máme volno dřív než auta. Jo, auto svítí červená a já už mám volno. A já vlastně jsem už rozjetý, když teprve jim tam spadne ta oranžová. Takže první stupeň sekce, takže výběh. První stupeň na tempomat. Samo mi to jede 50, do toho kopečka si to samo přidá, kolik potřebuje. Teďka nějakých 20% tahu si to samo přidává. Autobusová zastávka Hadovka dává do nuly a na začátku zastávky brzdím na nějakých 30%, 40%, 50% a povoluju lehce tak a uvolním.
úplně i odbrzdí a přidávám. Je to do kopce, takže to přidává nějakých 80% tahu. Když máte řadič nějaký půlce. Tak do prvního stupně. Do nuly. Tady sekce. A brzdíme. Na 50% a povoluju. Stojím na parkováno uvolnění. Zavření a čočky zrovna na stůj. Akorát tam spadly, no. Nemohli počkat těch pár vteřinek. Co se dá dělat? Tak výzlové, takže první stupeň a rozjíždím se a na volno. Zase rozjezd nějakých 70-80% tahu. Tady je to krásný, jo? Třeba Bčko, Cčko má 80% a Ačko, Dčko jenom 60% tahu. Prvního stupně, když je do 50, výzlové pliká napřímo, už tam spadly čočky volno, křižovatka ale až teďka, takže s dostatečným předstihem na výběh a na úrovni podchodu začíná brzdit na 40-30%. Příští zastávka, sídliště Červený vrch. Za parku uvolním. Čočky tady na stůj. Zavírám a už jsou na volno. První stupeň a jdem dál. A do nuly tady je sekce. A v té nule už to nechávám na výběh. Na začátku zastávky mám 30. Sídliště Červený vrch. Příští zastávka Červený vrch. Ke sloupku. A uvolnění. To není na začátku zastávky, no to je technicky, že jo, na konci té zastávky, ale pro mě ta zastávka v tom místě začíná. Poslední nastupujou a zavíráme. Který veře jsou zavřený od automatu. První stupeň a jedeme. Tady naštěstí čočky nejsou, tak je to dobré. Auta mají červenou a my naštěstí můžeme jet. Takže zase 80% tahu do 50 a první stupeň. Tady je to z kopce, takže dávám do nuly na výběh. Čočky na volno. A před sekcí slovo brzdíme. Sekce. Tak, už mám 40 na zastávce. Červený vrch. Vyhybka přímo. Nádraží Veleslav. Uzamčeno, zablokováno a brzdíme. Stojíme a dveře. Výzvové přímo. A čočky na volno. Zavřeme omezovač na 15. Brzdit a přidáme. Když jsme stihli, to dobré. Druhé čočky by na volno být měly. Se nestává, že by tyhle druhé čočky byly na stůj. To by musela jet tramvaj ze smyčky.
tady je ta výjezdová kolej, tak už tady dáme na 30, že tam je sezdovka z přímého směru, můžu rozjet a už tam můžu dát 50. Tak, přečky na stůj a asi zůstanou na stůj, takže brzdíme. A pouští mě křižovatka, dobrý, volno, jdeme dál. 40 přes křižovatku a brzdíme. Nádraží Veleslav, přestup na metro, přestup na linii S no, a omezovač. Další vlakové spoje, příští zastávka. A volní. Tady mají auta totiž 70, takže my tady můžeme jet těch plných 60, co tramvají dovolí. Tak zavřeme dveře a konečně se rozjedeme. První stupeň a jedeme. A dáme tam hezky těch 80% tahu. A zase Ačko, Dčko jenom 60. Tak, 50 tam máme a 60 sekce, výběh nechává. No a ten výběh mi to krásně jede sám, tak 60. Form Factory Fitness. A nad džbánem autobusová zastávka začíná brzdit. Lehce. 40. 30. 20. 10. A stojí teď. Uvolní. Zavření. Čočky na volno. A zase 80% na Bčku, Cčku. 65 posílá na Ačko, Dčko. Už tam mám 50 km hodině. 60 a dávám do nuly, protože tady je sekce. Nechávám nule. A brzdíme. Tak, na hranici zastávky mám zase jenom 40. Brzdíme na těch 30%. Vyhybka přímo, uzamčeno, zablokováno. Dobrzdíme ke sloupu a uvolním. Omezovač na 15. Zavření dveří. A jeden. Tak přes výhybku 15 a hnedka za výhybku tam dám 30, až tam budu mít poslední kolo. Což je teď, protože tady je sjezdovka z přímého směru, takže můžu jet 30. A tamhle začíná, tam je ke sekce, tak je i omezení na 30 kvůli stavu tratě. Takže tam těch 30 nechávám ten omezováč, nemá smysl zrychlovat. Tady jenom sekce dám do nuly a zase přidám na 30 a zase jo, tady z 30 vyjedu až teď, jo, a to už zase nemá smysl zrychlovat, protože už zase brzdíme tady před vyhybkou do smyčky. Čočky napřímo, ale vyhybka vpravo a už je přímo uzavřeno, zablokováno, omezovač na 15 a jedeme. Čočky na stůj, výzlové už svítí, takže zpomalím, výzlové bliká, takže směrovka a už máme vpravo volno. Do nuly a pomalu brzdíme. Terminus. Do směrovku a přes kameru zastavíme. Otevření všech dveří.
Tak. Přepneme na uvolnění, čímž mi automat dveře zavře a já si půjdu projít vůz. Doufám, že se vám tento podcast líbil. Já vím, že to není pohled na tu práci jako takovej, že jen se poslouchali, co ty tramvaje vlastně dělám, jak to celý probíhá a co se ty tramvaje takhle po té jízdy řeší. Jste i slyšeli, že jsem čekal na ty lidi. A tak. Takže mi napište do komentářů, jestli se vám tohle to líbí, jestli třeba občas mám takhle ty linky odvyprávět, třeba udělat sérii všech linek, vždycky, jak se budu postupně na všechny linky dostávat od té jedničky do té 26, mimo teda tu 19 a pravděpodobně asi ani 23 neudělám. Ale jestli teda chcete takovýhle podcasty, tak mi to napište. Já se s vámi tímto tedy loučím, zatím cink a poslední kolo mě čeká. Čau!